začátky toho nového vlogu. Dneska máme čtvrtek, já akorát klasicky vyrážím do práce. Udělala jsem si dneska smutičko. Já si je tak jako poslední dobou dělám docela často, ne pravidelně, ale často, ale mixuju si je teda večer, protože ráno by za mě Honza ani ta už nebyly nadšený. Takže je to hodně přesvětlený, ale mám tam mražený jahody, mražený banán, ovesné vločky, kurkumu, hlněný semínka, mandlový mlíko a ten peanut butter. Tu arašidovou pomazánku nebo máslo. No a má to takovou konzistenci. Musela jsem tam teda dvakrát přidávat to mandlový mlíko. Dobře, jak jsem tam měla ty mražené jahody i banány, tak to bylo hodně takový jako stuhlý, ale jak mi to povolilo, tak to bylo dobrý. Já jsem to přes noc dala do lednice a ráno, jak jsem hned vstala, jak jsem to vytáhla, aby ten bylo tak studený a už to má docela dobrou teplotu. Je to takový úplně jinačí, než si dělám klasicky to zelený, ale říkala jsem si, že to mě trošku obmění, že nemůžu furt pít samý smutičko dokola. To je fakt dobrý. Já vyrážím do práce, uvidíme, co natočím ještě dneska, ale chtěla jsem se s váma přivítat dřív než v pátek večer nebo v sobotu ráno. Tak jsem si řekla, že bych ten vlog začala dneska takhle po dlouhé době v autě ve čtvrtek. Já jsem chtěla začít natáčet teda včera, ale přijela jsem domů z práce asi ve 14:08 a jediné, co máte za záběru, je, že jsem udělala večeři. A byla teda výborná. Já mám vždycky nejradši prostě takový rychlo těstoviny nějaký, člověk tam nahází prostě to, co máte a to, co vám třeba zbylo. Tak mě vždycky přijde, že se mi to jako nejvíc povede. A upřímně už jsem byla snad ve 7:45 už jsem měla umytou hlavu a byla jsem v županu, protože jsem toho měla plný gecky. Snad poprvé se vám takhle ozývám z práce, ale mamka jela teď akorát do DMka. A já jsem tady sama, taťka je dneska už taky pryč, ale úplně dneska mám snad nejpozitivnější den za tenhle rok, co se týče práce, protože jsme konečně po 2 měsících našli dopravce, který nám dokáže dovíz zboží do Anglie. Tohle je už tak hrozně dlouhý proces, že jsem myslela, že prostě budeme muset všechny ty objednávky stornovat těm zákazníkům, což by samozřejmě nebylo dobrý, ale prostě my jsme obvolali snad všechny dopravce, co jsou v České republice a nikdo to nechce dělat, nebo je to pak hrozně složitý, nebo je to zbytečně drahý pro ty zákazníky a tak. Ale konečně dneska se nám to podařilo. Doufám, že to nezakřiknu a všechno proběhne hladce. Už teď začínám dělat první faktury k tomu a takovou tu různou administrativu, HS kody, blablabla. Ale prostě jsem úplně nadšená z toho a doufám, že v pondělí konečně začneme zasílat ty zásilky, protože zítra se tam musíme ještě nějak registrovat nebo co a tak. Ale prostě mám z toho hroznou radost. Kdybych vám ukázala ten štos, co tady mám, tady mám asi nějakých 230 objednávek prostě neodeslaných, ale jsem absolutně nadšená z tohohle. Takže doufám, že to dopadne hladce. A jako administrativně je to zdlouhavý, protože musíte vyplnit jakoby takový podklady k tomu a musíte mít váhu a co to je za typ za typ koberce nebo co máme jako za produkt. Ideálně k tomu ještě napsat nějaký popisek zboží a ty HS kódy a musíte tam dát odkud se to zasílá a musí to mít takovou speciální fakturu a tak, ale prostě jo, máme to. Já jsem hrozně ráda. Takže to byl takový můj pozitivní updatík z dnešního dne a já se jdu vrhnout do dalšího vypisování věcí. A ještě mamka mi přiveze moje oblíbený dobrutky z DMK, což jsou nějaký, je to teda bio, jako já úplně na to bio nejsem, ale jsou to takový kokosky čokoládový a jsou hrozně dobrý, takže až přijede a doveze mi je, tak vám je pak ukážu.
Dostala jsem od Honzy tulipánky. Přeju vám krásný pátek. A tohle je můj dnešní outfit. Já bych jsem říkala, že tepláky do práce nenosím, a kdybych je začala nosit, takže budu nosit pořád. Ale dneska tam budu poměrně dlouhou dobu a jako nechci úplně od 8 do třeba do 8 do večera být v džínách. Takže si dneska beru tady tu teplákovku. A tím mám teda klasický bílý triko, tak mám podle mě. A zase vysoký ponožky, aby mi nebyla zima. A tady ty moje, já tomu říkám zimní Nike. Ale už mám fakt několikátý rok. A jsou naprosto úžasný. Ponožky myslím, že jsou Adidas, ale mně přijde, že to asi jedno. Hlavně, když jsou teplý. Chtěla jsem vám ještě ukázat, čím se dneska budu bavit v práci, kromě své klasické práce. Tak tohle jsou ty neodeslané objednávky do Anglie. Je jich tam asi 220. Tady už mám nějaký rozstředěný podle datumu, protože začínám od toho nejstaršího. A tohle bych potřeba dneska zpracovat. Takže držte mi palce, abych se prokopala aspoň největším množstvím dneska. A tohle jsou ty čokokokosky, jak jsem vám o nich říkala včera, ale už jsem vám je neukázala. Ještě jsem se teda nerozbalila, takže na mě tady čekali dneska. Tak už se na ně hrozně těším, až si dám asi po obídku k čajíku nebo k kávičce. Tak. Je 8:30. A já akorát zase vypráce. Vypadám hrozně, že jsem přesvícená. Nikdo tady není. Mám teď ty vlasy, mám daný v copu, proto to vypadá, jak kdybych neměla vlasy, ale mám. No a dneska to bude teda hodně nezdravá asi večeře, protože si asi zádu promekáč. Já jsem si tam nechala ty kokosky. Ani jsem si je dneska nedala. Jsem to vůbec neměla čas. No nic. Já vyrážím, abych to stihla, mám to tak podle mě. Budu ráda, že ještě budu vydávat jídlo a dneska to je mekáč. Takže tak. Ale já stejně bych si doma uvařila, měla bych to bufizaj dlouho uvařený to jídlo a upřímně dneska jsem si dala 12 v práci, takže určitě nemám náladu na to něco vařit a Honza je pryč, takže jsme dneska jste už jenom sami dva a momentálně mi ho teď hlídal brácha, takže se nemusíte bát, že to už je doma sám, není, od dvou ho měl brácha u našich na bytě dole, takže spolu řádili na zahradě, určitě byly na několika procházkách a já si jedu pro Véču. Čau. Nazdar. Kde je Véč? Tady je. Té uši. Nazdar. Té ušku. To je táta, ne? Nechceš mě a plňuku? Co blbneš? Co blbneš? Takhle to přesně vypadá, že Honza není doma. Mám tady jednoho sekuriťáka, který slyšel, jak tady projelo auto a hned musíme jít projít celý byt, že jo?
Nikdo tady není. No. No, bych si to zkontrolovat. To už já mi jdem spínkat do postele. Já se jdu pustit do oběda a budu dneska poprvé zkoušet cuketový těstoviny, tak se na to zvědavám. Tady na to tenhle přístroj, co jsem si kupovala podle mě na Westwingu. A to by vám mělo udělat tu cuketovou těstovinu a pak to akorát zaliju tady tou baziliko omáčkou trošku a nahoru si dám čerstvou bazalku. Myslím, že se to jako docela povedlo, že to jsou fakt jak těstovinky. Takže to budu teď osmahnout trošku na oleji na pánvi a pak tomu přidám tu omáčku. Samozřejmě jsem si na to musela ještě nastrouhat parmezán, že jo? Doslova jsem to zhotla. Je to výborný. Určitě doporučuju. A je to fakt jednoduchý, rychlý. Nepotřebujete na to moc ingrediencí. Já jsem teď akorát dotočila video a když už jsem teda jako namalovaná, tak jsem si říkala, že bych vám tady udělala takový mini haul. A mám tu teda dvoje brýle a tři laky na nechty. Protože jsem byla v pondělí v DMku a kupovala jsem tam jenom mýdlo a toaletní papír a říkala jsem si, že jsem si dlouho nekoupila žádný lak na nechty, tak nakonec byly tři, no. No, ale začneme s těma brýlema. Máme teda z Asosu a jako první jsou to tady tyhle obří, ale já nemám žádný brýle, který nemají ty nožičky a hrozně jsem nějaký chtěla, protože mi vždycky vadilo, že když jsem si je pak nadávala, tak se mi to třeba zadrhlo do culíku nebo do vlasu a pak jsem to tak jako různě vytahovala, takže tady ty je nemají a vypadají teda takhle na mě. Jako chvilku jsem se na ně zvykala, ale všichni tvrdí, že mi sluší, takže jsou taky klasický hnědý a mají takový ten tortoise, nebo jak se tomu říká. Jsou teda z Asosu a je to teda značka Quay Australian. A druhý jsou velice nečekaně Cat Eye. A je to klasická Asosová kolekce, z té jakoby jejich kolekce. Jsou teda černý a mně se hrozně líbí takhle. Napřed jsem je chtěla vrátit, ale pak jsem se do nich nějak zakoukala. A taky nemají ty nožičky, že mají bez těch nožiček, takže to je úplně suprovní. Vypadají teda takhle a jsou jenom černý, takže nic zajímavého, ale prostě myslím, že jako na nějakým letním nebo jarním outfitům budou naprosto dokonalý. A co se týče těch laků, tak mám teda tři. Takže první je tady ten od Rimmelu v odstínu 500 Caramel Cupcake. Já ho mám teď i na nechtech a přijde mi, že to je úplně taková perfektní nude, pokud se mi to zaostří, abyste to viděli. Takže s ním jsem fakt jako spokojená a neurazí, ale přitom vám dodá těm nechtům prostě nějakou barvičku, což mě to úplně hrozně baví a tady ty laky hrozně rychle zasychají, takže to je naprosto super. Pak jsem si vzala Strand It Up, což je jakoby DM-kovská značka, tady ten růžovoučkej. Taková mi to přijde baby pink, takový jarní úplně tulipánky. A to je v odstínu 0,25. Takže to možná za 14 dní
přijde. Doufám, že už bude venku teplo. No a jako poslední jsem si vzala tady ten černý. A já jsem teda v životě neměla černý nechty. Ale hrozně se mi líbí, když je má někdo jakoby cizí na sobě a přijde mu, že mi to hrozně jako sluší. Tak jsem si řekla, že to prostě vyzkouším a že jsem se to já neodhodlala. Ale taky to určitě plánuju do budoucna. No a vzala jsem si to nějaký malý jenom balení, aby jsme viděli, jak to bude fungovat. Netuším, kolik si budu se dávat vrstev, takže uvidíme, jak to pak dopadne. A když už tady tak sedím, tak jsem vás chtěla poprosit, já bych chtěla bych tenhle měsíc natočit Q&A, ať už na mě, nebo na Teuška, protože dostávám hodně instagramových zpráv, co se týče té, a tak jako, jak se o něj nestaráme, ale jakoby pečujeme, i co se týče jeho stravy a tak dále, tak jestli máte nějaký dotazy, tak mi prosím pošlete asi do Instagramu, bude to mi když tak dolů v popisku, a ptejte se na cokoliv, ať už co se týče Téa, teď jde tady nějaký její pejsek, takže budeme asi štěkat. Tak ne? Ať už co se týče Téa, nebo jestli máte nějaké otázky i na mě, tak budu moc ráda a podle toho, jak nebo kolik těch otázek bude, tak bych to buď dala pak do dvou nebo do jednoho videa. Tak se budu těšit na vaše otázky. Já jdu pomalu stříhat video, ať to mám udělaný co nejdřív a ještě jdu vyprat pár praček, když je venku dneska tak krásně. Úplně, my jsme teď byli dopoledne na takový další procházce a je tam úplně nádherně teda. My jsme byli na poli, takže tam lehce foukalo, takže byla trošku zima, ale prostě to sluníčko, to se prostě nedá nahradit, no. Nás odpoledne asi čeká ještě nějaká další procházka. Trošku jsi unavený? Jo, otoč se proti mě, viď, abych tě nenatáčela. Ty se tady takhle krásně sluníš, viď? Ty se tady takhle sluníš, řekni. Já nikdy nemůžu tady z tvýho packy, koukej ty na to, je to vždycky moc skrčený. Tak my jdeme nakonec s Teušem na procházku, protože venku dneska nádherně, tak chci využít to počasí. Ale beru si čepku, protože tam není úplně největší teplo, když nejdete na tom sluníčku. A mám tady ty rozpěnění tepláky, protože tohle prasátko neustále na mě skáká, viď? No jdeme, no. Tak my si jdeme užít to sluníčko a jdeme načerpat energii a vitamin D. Viď, Teuši? Za to může Charles. To je už hodný. No ne, Charles. No ne, Charles. Už půl hodiny. Čus. Už půl hodiny. Přeju vám krásnou neděli. Netuším, jestli mě uslyšíte, protože tady hrozně fouká a my jsme doslova na poli. Já jsem přišla udělat s Teušem akorát krátkou procházku, protože Honza přijel včera ze zápasu a měl takový nápad, že bychom si jenom dneska mohli sjet pro... přesvícená. Že bychom mohli si sjet pro Kronaty do Oh Dear Bakery, se to myslím, že jmenuje. Takže se tam chystáme. Ale já jsem teda měla dortík včera, ale samozřejmě jako nebudu mu oponovat a asi si tam jeden nějaký vyberu. Tak si ho třeba s ním na dvakrát. Takže čekám, až přijede z tréninku. Ano, mají tréninky i v neděli. Já si myslím, že tady tohle mají hodně lidí jakoby zkreslený představy o tom, jaký to je žít s fotbalistou a jaký to je být fotbalistou, ale mají tréninky i o víkendu, i po zápase. Takže já jsem se oblíkla, ale nevím, jestli se ještě nepřeobleču, protože mám
Mám na sobě svetr, džíny, ty jsem neměla podle mě celou zimu na sobě a kabát. Ale je mi furt jako zima. Tady teda nafouká, tak to bude asi i tím, ale... No nevím, jestli si třeba ještě nevezme šálu. No nic. Jdem do prý tu procházku, už mi tady mrzne ruka. Mám na sobě ty nový brýle. A už tady někdo jde, takže si budu muset jít respirátor. Samozřejmě ho mám v kapse, ale teď tady nikdo nebyl, takže mi to přišlo. Nebo takhle, nechtěla jsem s váma mluvit přes respirátor. Tak vám pak ukážu ty dobrutky, co jsme si koupili. A jdu vám ukázat, co jsme si koupili. Jen bych chtěla říct, že prostě tohle nesníme dneska. A asi možná vezmu jeden zítra našim do práce. Jinak bychom asi z toho měli cukrovku. Ale zase na druhou stranu prostě situace je taková, jaká je. Tak musíme si občas udělat radost i nějakýma těma dobrotama. Takže se na to připravte, protože tohle je něco. A máme tady borůvkovej se smetanou. Raffaello, ten je prej takový bestseller. Pak tady máme pistáciový s malinou a nutelu se slaným karamelem. Tady ty dva horní si vybral Honza, tady ty spodní dva jsem se vybrala já. A myslím si, že vypadá to naprosto nádherně, neskutečně a nemohli jsme to tam nechat a už tak jsme měli docela problém si nějaký vybrat. Honza šel teď jste už akorát na procházku, takže já se dovrhnu do vytírání celého bytu. A pak potřebuji pořádně ještě uklidit v ložnici a v kuchyni, to tak jako vydrhnout. Takže asi vám něco natočím, ale to vytírání chci mít rychle za sebou, takže víte, jak se vytírá. A hlavně my máme fakt jako velký byt a potřebuji to vytřít všechno, takže to dneska neuvidíte. A hlavně dneska musím zalít všechny kytky a mám jich tady docela dost, takže to je tak většinou na 5 konví. Tak jdu začít. Ještě jsem vám chtěla ukázat svoji šikovnost. Před týdnem jsem rozbila tu naši novou lampičku. Když jsem vysávala, tak jsem se zadrhla o kabel a spadla mi na zem, takže... Byla jsem z toho smutná a nejhorší na tom je, že to je ještě Honzova, nebo bylo to na Honzové straně. Takže budeme muset si koupit nové lampičky. Ale musíme koupit s tím stínítkem, protože ty fakt jako hodně svítily a my chceme, nebo chtěli jsme spíš tlumenější světlo, ale to jsem zase nějak jako nevychytala teda já, ale takhle dopadla. Já už bych tady ten vlog ukončila, protože jak se znám, tak bude zase poměrně docela dlouhý a potrvá mi nějakou dobu, než ho sestříhám. Takže pokud se vám vlog líbil, budu moc ráda za komentář, za like nebo za odběr, moc tím podpoříte můj kanál. A jak jsem říkala nějak v průběhu toho vlogu, pokud máte nějaké otázky na Téa nebo na mě, tak mi určitě pište
na tom Instagramu, to bude asi nejjednodušší a já bych tenhle měsíc zkusila vydat nějaký to Q&A. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa!